Děkuji za slovo, děkuji za pozvání. Tady je taková výhružná sekera, to asi, když člověk překročí čas, tak potom... Milí přátelé, bratři a sestry, jsem opravdu rád mezi vámi. Dozvěděl jsem se, že jsem tady byl poprvé před 20 lety a pak před 10 lety. Takže většina z vás tady už byla. Vím, že nejsem tady jediný šedivý vlas, takže už byla možná před těma 20 lety. Já bych začal tak, jako jsem, myslím, začínal i ty předchozí přednášky, velice upřímným poděkováním za to, co děláte. Nesmírně si toho vážím. Považuji skautské hnutí a zvlášť jeho křesťanskou část za něco, co je nesmírně potřebné pro naši zemi, co je nesmírně potřebné pro další generaci a co je jistě také velmi potřebné pro příběh křesťanství v naší zemi a pro jeho budoucnost. Já nejenom jsem tím občasným referentem na vašich setkáních, ale tak po očku sleduju stále to, co děláte, a opravdu s velikým respektem, s velikou vděčností. Sleduju to především tou formou, že mezi těmi, které křtím, a bylo to za těch 20 let už skoro 1000 mladých lidí, vzdělaných mladých lidí, vysokoškoláků a někdy absolventů vysokých škol, kteří, řada z nich prošla skautem a řada z nich jsou také vedoucí skautů, ne nutně křesťanských oddílů. A mnozí z nich právě se dostali ke křesťanství prostřednictvím skautingu. A to nejen tím, že se tam setkali s věřícími lidmi, kteří pro ně byli přesvědčiví, ale že skauting pro ně představoval to, čemu se i v církevních dokumentech říká pre-evangelizace. A já to považuji za strašně důležité. To je ta část přípravy na víru, kde člověk vlastně ani příliš nejmenuje Krista, ani příliš nepoužívá ty tradiční zbožné názvy, ale kde se lidé kultivují v těch přirozených hodnotách čestnosti, pravdivosti, spolehlivosti, statečnosti, obětavosti, solidarity. Proto všechno není nutné hned používat křesťanská jména, ale je to něco, co je jakýmsi přirozeným základem, na niž lze budovat život víry. Já upřímně řečeno příliš nedůvěřuji takovému typu té evangelizace, která má trošičku takový agresivní charakter a je takovou indoktrinací. Protože si myslím, že zvlášť u nás pro naší mentalitu není příliš vhodný takový ten americký způsob evangelizace. Hamburger v jedné ruce, Bible v druhé ruce a haleluja, bratře, jsi spasen, přijď v úterý. Takže já si myslím, že u nás lidi jsou na různé typy takové té indoktrinace hodně alergičtí a že právě ta evangelizace bez té pre-evangelizace, bez té inkulturace evangelia se často stává opravdu takovou tou indoktrinací a to si myslím, že není moc dobré a často to nemá trvalé plody, víte, často to nemá ten kořen, je to jako když to semeno padne na tu mělkou půdu, jako tomu věří, že v jednom ze svých podobenství nezapustí kořen a pak třeba rychle vzejde, ale taky rychle zajde. Takže ta pre-evangelizace, ty přirozené morální hodnoty a mezilidské hodnoty jsou strašně důležité a já si myslím, že tohleto skauting sám o sobě rozvíjí a jako málo která instituce se o to již 100 let stará. Takže veliké díky za to a prosím, važte si také sami toho, co vám bylo svěřeno, protože je to veliký a podstatný úkol. Já jsem dneska byl požádán o nějakou úvahu o budoucnosti víry a křesťanství. Můžeme se podívat na to globálně ve světě, můžeme se podívat na to potom v pohledu naší země. Já ten hlavní důraz potom nechám na tu druhou část, na vaše otázky, případně vaše postřehy a čím vy byste mohli doplnit třeba to moje povídání. Já bych nabídl spíš jenom pár takových poznámek z hlediska více sociologa náboženství, což je moje profese a
to, co přednáším na Univerzitě Karlově. Ta sociologie náboženství je nucena měnit určité zavedené pohledy. Když ta sociologie náboženství vznikla, vlastně ti klasikové sociologie jako vědeckého oboru, všichni se věnovali velice hluboce náboženství, ať to byl Durkheim, ať to byl Max Weber a další, tak ti dlouhou dobu měli takové jedno paradigma, takový jedno klíčové slovo. A to slovo bylo sekularizace. Samozřejmě zatím se skrývá celá řada významů, ale ten nejobecnější byl, že s modernizací, s postupem vědy, techniky, bude náboženství slábnout a pravděpodobně dříve nebo později zmizí ze světa vůbec. Dneska tenhle ten koncept sekularizace vlastně žádný badatel nehájí. Naopak, mluví se o tom, že od posledního čtvrtstoletí 20. století nastává veliký boom náboženství a veliký návrat náboženství do centra světové pozornosti, když mělo několik klíčových myslitelských osobností odpovědět na otázku okolo roku 2000, co budou ty hlavní problémy, co budou ty hlavní otázky, ty hlavní důrazy v kultuře 21. století, a případně celého toho nového tisíciletí, tak velká většina z nich odpověděla, budou to otázky náboženství. Ovšem náboženství se v dějinách velice proměňuje. A proměňuje se v různých historicko-kulturních společenských kontextech. Hraje různou roli. To je třeba si uvědomit. Samotné to slovo náboženství také dostává různý význam. Já nejdřív udělám takovou drobnou historickou sondu, pak se podíváme do té přítomnosti a budoucnosti. To slovo prakticky ve všech jazycích, kromě češtiny, je odvozeno od latinského religio, religion, religion, religio a tak dále. A to znamená, tak i ten filologický obsah toho slova je diskutabilní. Někteří říkají, je to jakési znovu navázání, jiní to mají od toho legere, znovu čtení. Nějaké nové čtení, hledání nového významu. Ale to slovo, tak jak se zrodilo v pohanském Římě, znamenalo vlastně to, co drží společnost pohromadě. To je její náboženství. To náboženství Římanů bylo více méně takovým kultem, který vyjadřoval loajalitu ke státu. Proto také křesťané, kteří se odmítali podílet na těch náboženských kultech Říma, byli považováni za politické zločince. A lidé okolo se jim divili, proč vlastně nechtějí sypat to kadidlo těm římským bohům, protože všichni tenkrát už chápali tu mytologii jako víceméně takovou ilustrativní pohádku. Neříkám, že ti Římané nebyli zbožní lidé, ale ta zbožnost se odehrávala trošku někde jinde, v těch mystériích, ne v tom religio. Také to, co my často spojujeme s náboženstvím, nějaké hledání smyslu života, to se odehrávalo spíše ve filozofii. Religio byl ten kult, který byl vyjádřením určité loajality ke státu. A všichni to chápali víceméně jako formalitu. Podobně jako za komunismu se chodilo k volbám, že? Tak se všichni divili těm disidentům, proč oni nechtějí k těm volbám chodit, stejně tomu ničem nerozhoduje, nikdo to nebere vážně, že proč to tam nehodit, proč si s tím dělat problémy. Tak podobně se takhle dívali na ty křesťany a židy, proč oni nechtějí chodit prostě k tomu veřejnému kultu. Oni ho berou vlastně vážněji než ti lidé, kteří to nařizují. A čili to byla více méně záležitost politická. Když se objevilo křesťanství, tak v tom řecko-římském světě se lidé ptali, co jste to přinesli, je to nějaké nové náboženství, nebo nová filozofie, nebo gnóze, nějaká cesta k moudrosti. A křesťané říkali, ne, je to něco jako náboženství, ale kdybychom o tom mluvili jako o náboženství, tak to slovo používáme jenom analogicky, metaforicky. Není to náboženství, je to něco
jako, má to s ním něco společného. Filozofie, ano, má to něco společného s filozofií, ale je to spíš cesta, říkali, cesta následování, následování Krista. A později, potom za císaře Konstantina, jeho nástupců, kdy křesťanství bylo legalizováno, kdy se pak za Justiniána stalo říšským náboženstvím, tak se skutečně stalo tím religio, tím, co drží tu společnost pohromadě, tím, co je tím společným jazykem té římské říše. A bylo to také symbolizováno tím skutečně společným jazykem, liturgickým jazykem vzdělanců latinou. A tuhle tu roli toho relikia hrálo křesťanství vlastně dlouhá staletí. Až někdy na prahu modernity nastává ten proces, kterému někteří říkají modernizace nebo sekularizace, to, že najednou ty různé oblasti života se začínají vydělovat z toho všeobecně náboženské atmosféry a začínají se řídit svými vlastními pravidly. Politika od Machiavelliho má svá vlastní pravidla. Ekonomie se začne řídit svými vlastními zákony. Ne, už neodvozuje jenom třeba z těch starozákonních předpisů o zákazu lichvy a tak dále, i když proti tomu už se postavil Tomáš Akvinský a tak dále. Čili ty jednotlivé oblasti života se vydělují a také se náboženství poprvé stává jakýmsi sektorem života mezi ostatními, jakýmsi jevem vedle kultury, ekonomiky a tak dále. Předtím nikoho moc nenapadlo takto zkoumat náboženství, protože bylo něčím, co dýchali všichni jako společný vzduch. A tomu vzduchu člověk věnuje pozornost, až když je vydýchán, až když není, podobně jako zdraví. A takže s tím nástupem modernity se začíná také náboženství zkoumat, začíná se i kriticky zkoumat a tak dále. Také až vlastně v raném novověku s takovými filozofy cambridgeskými a osvícenskými teology anglikánskými se ujme ten model, ta představa, že náboženství je jakýsi obecný pojem, pod který se zahrnují různé konfese a různé náboženské směry, jako je křesťanství, buddhismus, islám a tak dále. Tohle to také do té doby bylo vlastně neznámá představa, že jsou jaksi různá náboženství a celá ta terminologie, monoteismus, polyteismus a tak dále se vytvořil vlastně až v té relativně moderní době v 17. století. Do dneška je otázka, jestli tenhle model je správný. Možná, že islám a do jisté míry židovství, nebo to rabínské židovství, jsou primárně právní systémy. Židovství je vlastně systém práva, právního vztahu, smlouvy mezi Hospodinem a jeho lidem. Samozřejmě, že je tam potom také ta rituální stránka a ta filozofická stránka, etická a tak dále, ale primárně to vlastně byl systém práva. Zejména, když se rozpadlo to staré izraelské náboženství se zničením jeruzalémského chrámu a vyhnáním Židů z Jeruzaléma okolo roku 70 našeho letopočtu, tak vlastně vyrostlo na těch troskách toho starého izraelského náboženství, vyrostly dva směry, přibližně ve stejnou dobu, které paralelně navazovaly na to izraelské dědictví. A to bylo křesťanství, které přišlo se svým vlastní četbou té hebrejské Bible, tomu, čemu my říkáme starý zákon, a paralelně ten rabínský judaismus, protože ze všech těch směrů, které byly v židovství, vlastně přežil jenom ten rabínský směr, ten směr farizeů, což dneska víme, že to není nějaká hanlivá nálepka, to byla vlastně Ježíšovi nejbližší směr v tom tehdejším židovství, ty ostatní směry, ty eséni a ty zéloti a ti saduci velkého chrámu, ty byly vlastně zničeni tím římským úderem. Co přežilo, byl ten rabínský judaismus, ten směr farizeů a ten vlastně vypracoval
vyvolal určitý model židovského náboženství, který s různými variantami přetrvává dodnes. Toto židovství a křesťanství se paralelně vyvíjely jako dvojí dědictví toho starého izraelského náboženství, které obě nabídly nějaký nový typ čtení hebrejské Bible a toho izraelského základu. Jaksi když už nebyl chrám, na který se vztahovalo celá řada předpisů starého zákona, tak bylo třeba to nějak aplikovat nově na to židovské společenství, že v centru už nejsou ty náboženské obřady, oběti v chrámu, ale spíše studium písma a etika. Tedy to, co také ten důraz, který už přinášeli proroci v napětí vůči tomu chrámovému provozu. A například myšlenka, že stůl židovské rodiny zastupuje oltář jeruzalémského chrámu. Takže to jsou vlastně dva takové směry, které se paralelně vyvíjely. Islám svým způsobem je také primárně právní systém, s kterým se potom paralelně vyvíjejí určité mystické směry, samozřejmě filozofické výklady a tak dále. Buddhismus, hinduismus, no někteří říkají, to je spíš určitý typ kultury, než náboženství v jakémsi obecném slova smyslu. Buddhisté tam říkají, no tak samozřejmě existují jaksi ty náboženské formy v rámci buddhismu, kde je velký důraz na ty rituály, ale víceméně ty hlavní směry, ta Hinajána, je víceméně určitý, řekněme, filozofický směr a také určitý styl života, styl myšlení a styl života. A podobně hinduismus je vlastně strašně pofidérní název západní pro celou škálu indických spiritualit, rituálů, filozofií, zvyků. Takže není možné si představit pod tím prostě nějaké jednotné náboženství, když mě Václav Havel říkal, prosím tě, na to Forum 2000, kdyby si pozval nějakého hinduistického papeže, tak jsem říkal, víš, to je těžký. On jako... Žádný takový hinduistický papež není. On, pár takových lidí je v Anglii, kteří se za to považují, ale v Indii nikdo nezná. Není ten hinduistický papež, on vlastně není žádný hinduismus. Že jo? To je vlastně naše nálepka pro mnohé jevy, které se v té Indii dějí. Takže tohle to jsou prostě problémy. No a samozřejmě pak vyvstala otázka, do jaké míry křesťanství je náboženství. Jestli ta náboženská forma křesťanství není jenom jeho přechodná forma. V tom pojetí toho religio do jisté míry ano, jak si ta společná řeč, ta společná kultura, to, co drží stát pohromadě, no tak tuhle tu roli křesťanství přestalo hrát skutečně na prahu moderny. Dneska do jisté míry tuhle tu roli toho religio, toho spojujícího náboženství v uvozovkách, hrají média. Že ta vlastně nabízejí ty velké symboly, velká vyprávění, ovlivňují styl života, styl myšlení, interpretují svět, jsou arbitry pravdivosti a věrohodnosti. Viděl jsem to na vlastní oči v televizi, je to pravda. Bylo to na druhém místě ve zprávách, je to důležité. Že toto je ta náboženská role médií. Teď mluvím z toho sociologického hlediska, jo? To religio, ta integrativní síla. Takhle se v moderní sociologii mluví o takzvaném civil religion, obecném náboženství nebo občanském náboženství, zejména v souvislosti s Amerikou, že je to prostě nějaký soubor rýtu a přesvědčení, které jsou typické pro určitou kulturu. Že existuje jakési americké civil religion představení o tom, představa o tom mesiánském poslání Ameriky a určité symboly, prezident, vlajka a tak dále. A určitý amalgám názorů,
které jsou jednak vzaty z židovství, z křesťanství a prostě z osvícenských ideálů. Takže křesťanství po tom, co přestalo být tím religio, tím společným jazykem, je to také nenáhodou v době, kdy latina přestala být tím společným jazykem vzdělanců, kdy se rozpadá ta římská říše, kdy se osamostatňují jednotlivé národy, kdy se Bible překládá obecně do národních jazyků, tak to je ta doba, kdy křesťanství přestává hrát tu roli toho religio. Hraje samozřejmě v tom roli i ten rozpad církve, to velké západní schizma, vznik reformačních církví a tak dále. Jistou dobu křesťanství hrálo roli světového názoru. O tu roli toho náboženství se ucházely různé jiné fenomény. Dneska sociologové říkají, ano, náboženství je něco, co je součástí života každé společnosti. Je to určitá funkce, nebo celá řada funkcí, ale ty funkce splňují různé fenomény, různé jevy. Když to přestane hrát to tradiční náboženství, tak například v osvícenství se o to ucházela kultura, obecně zvláště umění, že takový v romantismu ten kult básníků a géniů, to byli takový proroci, že Goethe, Richard Wagner, Beethoven se považovali za ten typ umělců, kteří hrají jakousi prorockou roli, mají jakýsi bezprostřední vztah k božskému. Že pak o tuhletu roli náboženství se ucházely různé nacionalismy, zboštění národa. Je zajímavé, že v tom 19. století řada těch národních buditelů byli kněží. Já mám trošičku pocit, že jakkoliv mám úctu k tomu národně a tomu národopisnému a badatelskému kulturnímu angažmá těch kněží, tak mám skoro dojem, že to byla taková doba, kdy pod vlivem toho osvícenství oni trošku ztratili jaksi vnitřní důvěru v křesťanskou víru. A že se trochu víc než té víře věnovali prostě té osvětově národní činnosti. Že tam někdy ten důraz na ten národ a práci pro národ trochu zastínila tu vlastní stránku víry. A že někdy víc trošku věřili v ten národ než v Pána Boha. Z toho také ne náhodou, že takový třeba ten luďácký nacionalismus na Slovensku, že vznikl z těch klerikálních kruhů a takové to nic než národ, že Bůh a národ. A tak tohle to je dost nebezpečné, to náboženské zboštění národa. Že dneska taky to vidíte u některých těch nacionalistických směrů a ten nacionalismus vždycky přinesl dost trpké kořeny. Takže je otázka, že jakým způsobem v téhleté na té nové sociologické scéně najde křesťanství své místo. A tady se už dostáváme do té otázky současnosti a budoucnosti. Víte, z církví se staly taky velké, ještě obecně k tomu, obecně náboženskému. Tohle ta paradigma té sekularizace bylo spochybněno, ta představa, že to náboženství bude mizet, bylo spochybněno řadou jevů. První byl pohled na Ameriku. Protože Amerika je ta země, kde ta věda, technika, modernizace se dostala do nejvyššího stupně. Ale vůbec to neznamenalo jakési oslabení náboženství. Ta nejvíce vědecky a technicky vyspělá země světa je také jednou z nejnáboženštějších zemí světa, kde asi 93% lidí se hlásí k víře v Boha a často jsou i aktivní v nějakých křesťanských církvích. Takže najednou říkali, no to je ten American exceptionalism, to je ta Amerika je výjimka. Dnes se mluví o tom, že ta Evropa je výjimka s tou sekularizací, že vlastně nějaký ústup náboženství není ani v Africe, ani v Ázii, ani prostě v ostatních kontinentech, že je to záležitost maličkého kousku světa. Tam v té Ázii, Africe se to týká určitých intelektuálních elit, které byly vzdělány na západě, ale ne prostě těch lidových vrstev.
Takže ten poukaz na tu Ameriku byl první otřes toho přesvědčení té sekularizace. Druhý přinesl sociolog Thomas Luckmann svou knihou The Invisible Religion, neviditelné náboženství, který řekl, ono to náboženství nemizí, ono se i v té Evropě jenom stěhuje z toho veřejného života do privátního života, do osobního života, rodinných vztahů a tak dále. Dnes se hovoří o jakési deprivatizaci náboženství, kdy náboženství opět vstupuje na mnoha místech do té veřejné sféry a politické sféry. Na tohle to zase poprvé upozornil, nebo jeden z prvních hlasitě, francouzský sociolog Gilles Kepel svým bestsellerem, také před lety do češtiny přeloženým, Boží pomsta, která podtitul je Křesťané, muslimové, židé dobývají svět. A který říká, v těch monoteistických náboženstvích na konci 20. století se probudily takové síly, které se pokusily té liberální společnosti proti ní postavit jakousi alternativu. A znovu se snažili ovlivňovat politický život. On to dokládal například v křesťanství, že ta náboženská pravice, ti evangelikálové v Americe velmi začali ovlivňovat americkou politiku, zejména za Reagana, Bushe a tak dále. Že na druhé straně viděl třeba podíl toho křesťanského disentu na tom politickém dění při pádu komunismu. V Polsku, ale zdaleka nejen tam. A také nejvíce to ilustroval samozřejmě na islámu, on je odborník na islám a věnoval se té Chomejního islámské revoluci v Iránu. Bylo ještě před 11. zářím, potom se začaly tyhle knihy obrovsky číst a studovat. Říkal i židovství, že se snaží o určitý vliv, jak v té politice Izraele, je to konzervativní židovství, i prostě ve Spojených státech, čili že z těch monoteistických náboženství vycházejí určité vlivy, které se snaží uplatnit v politice, ne bez efektu. Potom další americký sociolog José Casanova to doplnil tím, že se to netýká jenom těch tří monoteistických náboženství, že je to obecný jev. Já sám jsem to viděl v Japonsku a na řadě zemí. Indický velvyslanec mě vyprávěl, jak když se vracel domů do Kalkaty, tak vždycky tam bylo nabito, když přijel v neděli tím letadlem dopoledne. Sám jsem zažil tyhle ty nabité ulice Kalkaty rovněž. A on říkal, jednu dobu, když jsem tam vždycky v neděli přistál, tak ulice byly úplně prázdné. A všichni byli doma u televize a dívali se na takový seriál o indických bozích, který znovu upoutal zájem o to starou indickou náboženskou mytologii. Pak ty všichni herci, kteří tam hráli ty bohy, kandidovali do parlamentu a zvítězili. A říkal, zatímco za Indíry Gandhiové bylo takové, jak si musíme oddělit, že to náboženství a stát, tak že dnes, že téměř žádná politická strana tam neobstojí, pokud nemá nějaké náboženské symboly ve svém emblému. A takže i v té Asii ten nástup, potom ten José Casanova to ukazoval i v Africe, že mnohdy ty místní kulty, jak znovu vytvářejí nějaký nový typ afrického nacionalismu, jako protiváhu té westernizaci a tak dále. Takže ten vliv náboženství v politice je skutečně silný a já bych dodal, že se to týká celé škály toho politického spektra. Katolická církev v 20. století se významně přičinila o pokojný přechod od diktatur a autoritativních režimů k demokracii a občanské společnosti. A to od diktatur pravicových i diktatur levicových. Ať to byly Filipíny, Španělsko, Argentina, Chile, nebo Polsko, že, a řada dalších těch komunistických zemí. Tam církev se velmi silně angažovala a napomohla pokojnému přechodu od diktatur k demokratické společnosti.
Takže někdy to bylo levicové angažmá, že ta hnutí teologie osvobození v Latinské Americe, někdy zase to bylo spíš na té pravici a tak dále. Takže i to náboženské angažmá nebo politické angažmá náboženství není možné hodnotit jednostranně, jsou tam věci, které jsou prostě různé, velmi různé. A někdy se spojuje s těmi demokratickými, ekologickými hnutími za lidská práva, ale někdy se spojuje i s určitým typem nacionalismu, pravicových režimů a tak dále. Čili o náboženství je těžko mluvit v takovém obecném slova smyslu, protože vždycky nabývá různých podob a hraje různou roli v různém konkrétním historickém kontextu a kulturním kontextu a společenském kontextu. Tak to je ta poznámka o té náboženské scéně i do budoucnosti, můžeme tohleto očekávat, že někdy se náboženství stane takovým výrazem obhajoby udržení skupinové identity, národní identity, kulturní identity. Že ta nová, ten islámský radikalismus je vlastně něco, co jaksi nemá příliš společného s tradičním islámem. Ty fundamentalismy všechny jsou vlastně moderním jevem. Je to moderní reakce na modernitu. Proti modernitě, proti tomu postupu modernity, se jaksi snaží ho nějakým způsobem zastavit, ty fundamentalismy, a dovolávají se tradice, ale často jsou to klasicky antitradiční jevy, protože ta tradice, to znamená, to je ta proměna, že tradice to není nějaká fixace na jednu. Když se díváte na tradici křesťanskou, tak to je to stále předávání, to stále nová interpretace těch věcí. To je tok, to je živý pohyb tradice. Že a tihleti lidé, ti fundamentalisté, chtějí vlastně ten živý pohyb zastavit a fixovat v nějakém čase. Nebo s odvoláním na určitou historickou podobu. Často ale ta historická podoba je fikce. Že dneska ti ultrakonzervativní katolíci se dovolávají, jak si obrazu středověké křesťanské Evropy, a to je středověk, jaký nikdy nebyl. To je středověk, jak si ho představili romantici 19. století, kteří vytvořili vlastně v napětí proti osvícenství takovou legendu o středověku jako zlatém věku křesťanství. To byl taky potom jedna velká námitka proti té sekularizaci, proti té teorii sekularizace. Jedna byla ten poukaz na Ameriku, druhá byla neustupuje náboženství, ustupují některé formy náboženství. Náboženství se stěhuje z jedné formy do druhé, nemizí. Třetí námitka byl to eurocentrický předsudek. To, co se konkrétně teďka děje po nějakou dobu v Evropě, musí dříve nebo později nastat na celém světě. Nemusí. Evropa zdaleka už není pupkem světa a ukazuje se, že právě křesťanství se v té své dynamice přesunuje především do Afriky a Asie. Tam je největší nárůst křesťanů a v Latinské Americe. Zdá se, že budoucnost křesťanství je především v tom mimozápadním světě. Dneska křesťanství je stále tím náboženstvím, které nejvíce přibývá ještě před islámem, i když islám má svoji velikou dynamiku rozvoje, ale rozvíjí se především v té mimozápadní oblasti, což samozřejmě na vývoj církve bude mít veliký vliv, protože je otázka, jakou podobu tam křesťanství bude mít. Někteří říkají to lidové křesťanství v té Africe, je takové spíš konzervativně fundamentalistické, někdy je promíšené prostě s těmi obecnými prvky té africké kultury. Já jsem loni byl v Jižní Africe, takže jsem mluvil tam s celou řadou prostě představitelů toho afrického křesťanství. Na druhé straně, ale mohou tam přijít, protože to jistě bude zase zpětně ovlivňovat i to
dnes už menšinové křesťanství na západě. Na druhé straně možná tam budou nové myšlenkové podněty. Díval jsem se na nějaká díla současných japonských křesťanských teologů a ty jsou zajímavé. Ty tam mají některé prvky, které v té křesťanské spiritualitě moc nejsou. Takový ten prvek toho utrpení, toho božího mlčení. V Japonsku křesťanství je samozřejmě velmi menšinové, ale je to vzdělaná menšina. Ukazuje se, že vůbec v Asii křesťanství udělalo nesmírně dobrý krok, když sadil na vzdělání. Já jsem v Indii viděl u každé farnosti, a to nejenom katolické, je to samozřejmě u těch evangelických misí, je škola, která není čistě církevní školou, je škola pro všechny. Ale samozřejmě ti lidé vnímají, že to založila církev a že tam učitelé jsou také z jisté části kněží, řeholníci, řeholnice. Takže jaksi jakási formace to je a mezi tou japonskou elitou kulturní vždycky bylo několik velmi profilovaných křesťanů. Jeden z mála literátů japonských, který dostal Nobelovu cenu, byl katolík za tu knížku Mlčení, která byla u nás také přeložena, která něco napovídá takovou tu zvláštní mystiku toho japonského křesťanství. Takže jaksi je dobře naslouchat i tomu, co se tam děje v té teologii. Protože víte, jeden jev zajímavý je, že například v Americe se v tom novém americkém kontextu všechna náboženství nějakým způsobem transformovala. Židovství v Americe nabylo prostě nový ráz. Velmi inspirováno třeba protestantismem. Že? A to americké židovství zpětně ovlivnilo i židovství v Izraeli. Katolicismus v Americe nabyl nových rysů. Protože tady v Evropě, že dlouhou dobu, byla katolická církev traumatizována tím jakobínským terorem, francouzskou revolucí a prostě najednou utrpěla takový šok a stahla se do takové obranné pozice vůbec vůči té modernitě, osvícenskému dědictví a začala budovat prostě takové ghetto, které se má bránit tomu jevu té modernity. Najednou se toho lekla, byť sama jaksi velmi se podílela na tom, že tenhle ten pohyb vůbec vznikl té modernity, ale to by byla další kapitola. No a v tom anglosaském světě, ku podivu, jak si to osvícenství nemenělo ten protikřesťanský a proticírkevní ráz. A církev, i když ne, vždycky byla samozřejmě v Americe taky katolická církev vítána s velkými sympatiemi, dlouho tam byla ta podezření, ale přece si vydobila místo uprostřed té pluralitní, demokratické, mnohonáboženské a mnoha církevního společenství a naučilo se v tom dobře žít. Zjistilo, že demokracie není něco, co by měla katolickou církev ohrožovat a moderní civilizace a věda. Že je možné žít v jakémsi rozumném dialogu s těmi ostatními a v rámci té vyspělé modernity. Čili tahle ta zkušenost toho amerického katolicismu zpětně ovlivnila i soudobý katolicismus evropský, zejména na druhém vatikánském koncilu. Druhý vatikánský koncil znamenal ten obrovský obrat, kdy církev si uvědomila, kdyby nadále měla takovou tu taktiku toho, že uděláme tady prostě takovou baštu, že budeme demonizovat ten moderní svět, tak se za chvíli stane prostě nevýznamnou sektou na okraji toho společenského vývoje. To se stalo potom těm lefébristům, že takové těm ultrakonzervativcům. I my musíme být nějakým způsobem čestnými partnery toho moderního světa a proto ten druhý vatikánský koncil přišel s těma třema velkými výzvami k dialogu s ostatními křesťanskými církvemi, k dialogu s ostatními náboženstvími a k dialogu s tím moderním světem, včetně ateistického sekulárního humanismu. A tohle to je něco, co z velké části bylo ovlivněno tou americkou zkušeností církve. Tam jeden významný jezuita byl inspirátorem
těch historických prohlášení druhého vatikánského koncilu o svobodě náboženství, svobodě svědomí, že se církev stala najednou obhájkyní té myšlenky svobody a sehrála taky velikou roli právě potom v tom disentu proti totalitám, zejména té komunistické totalitě. To bylo něco nového, předtím se církev hodně bála té myšlenky svobody a politické svobody a svobody přesvědčení, svobody tisku, že když čteme některé ty dokumenty prostě Pia 9. a ten syllabus a tak dále, tak tam jsou proklety ty myšlenky svobodného tisku, svobody náboženství a tak dále. Ten druhý vatikánský koncil se postavil za tyto myšlenky na základě z velké části té americké zkušenosti a také díky jednomu francouzskému filozofovi Jacques Maritainovi, to byl tradiční tomistický filozof, nebo neotomistický filozof, ale který dlouhá léta žil v Americe a poznal, že prostě církev může žít v tom demokratickém kontextu. Takže druhý vatikánský koncil zahájil něco, co podle mého názoru bylo také ovlivněno tou americkou zkušeností. Je otázka, buddhismus, že dostává v Americe nový charakter, více méně spíš takového terapeutického směru, že jakýsi typ západního buddhismu. Takže ta náboženství se tam proměňují. Otázka, jestli něco takového bude, jestli bude také nějaký západní islám. Už jsou někteří islámští myslitelé, kteří se snaží razit tenhle ten směr jakéhosi západního islámu, přizpůsobit prostě islám také té modernitě, protože islám neměl problémy s vědou, s technikou, ale vždycky se snažil to nějakým způsobem, někdy velmi krkolomně, jako ukázat, že tohle to taky už bylo nějak předpovězeno v Koránu, že tam je veliký problém v islámu v tom, že je to skutečně náboženství knihy, o které, jak si se traduje, že ta kniha je skutečně spadla z nebe, že Mohamed, že není jejím autorem, jen zapisovatelem a tak dále. To je veliký rozdíl oproti křesťanství, kde křesťanství není náboženství knihy, tam v centru není kniha, v centru je osobnost Ježíše Krista. A Bible je chápána jako svědek, který přináší jaksi ten kontext starozákonní, v kterém je možné rozumět Ježíšovi a přináší svědectví o Ježíšovi v Novém zákoně, ale centrem je pořád Ježíš. A čili lidská osoba, osoba toho, v kterém se spojuje lidství a božství. A proto také v křesťanství se prosadilo to, čemu se říká hermeneutika, že to, že z Biblí nemůžeme zacházet fundamentalisticky, že říká se, Biblii je možné vzít buď doslova, nebo vážně. Buď doslova, nebo vážně. Že jo. To doslovné chápání, to znamená, že to ignoruje prostě ten fakt, že ta Bible byla napsána v určité době, že měla také své lidské autory a že ti liční autoři tam samozřejmě přinášeli představy své doby a že je třeba, že jo, to je zásada veškeré jaksi novodobé biblické teologie a práce, ať už katolicismu, ať už protestantismu, jo, že je třeba odlišovat, že jo, tu lidskou stránku, tu dobově podmíněnou, od toho vlastního morálního poselství, které považujeme za to inspirované, ale nepovažujeme za prostě součást jaksi té inspirované části nebo toho prostě ty dobově podmíněné představy biologické, historické a tak dále. A to právě s tím se právě nechtěl smířit ten takzvaný fundamentalismus v tom původním slova smyslu, že to hnutí těch protestantských pastorů na počátku 20. století, kteří zdůrazňovali právě to doslovné čtení Bible, odmítnutím evolučních představ a tak dále. Že to potom vedlo k tomu, že člověk si paradoxně do té Bible, s kterou zachází nekriticky, si promítá vlastně maně ty svoje vlastní představy, představy své doby. Že oni si tam promítali vlastně, když to začali číst jako přírodovědskou učebnici, no tak si promítali vlastně tu
představu moderní o přírodě a tomu se snažili nějakým způsobem na to naroubovat prostě to biblické, symbolické, metaforické, mýtopoetické vyjádření, že? A to samozřejmě vedlo potom k absurdnostem. Tyhle ty absurdnosti toho fundamentalistického výkladu Bible, to samozřejmě má svoji obdobu také v tom islámu, kde je to stále jaksi víceméně měřítko, ale jsou už islámští učenci, kteří vidí, že tohle je neudržitelné a snaží se podobně jako křesťanská teologie najít ten literárně kritický pohled na Korán, rozeznávat tam jaksi to věčné duchovně morální poselství od těch kulturně podmíněných předpisů určité doby, že jo, tak jako my dneska víme, že prostě ta Pavlova slova, ať žena mlčí ve shromáždění, ať si žena zakrývá hlavu při modlitbě a tak dále, že prostě to je výraz té doby, nepovažujeme to za závazný text, tak tady, že jo, ty otázky třeba právě toho vztahu k ženě, v islámu také jenom někteří mají odvahu říct, no tak tohle to bylo historicky podmíněné. Takže tahle ta věc, to rozlišení, prostě ten přístup k těm posvátným písmům, který je teologický přístup, ne ten naivně fundamentalistický přístup, to je, myslím, něco, co je samozřejmě pro všechna ta náboženství velmi, velmi důležité. Chce to také zodpovědné umění. Pokoušel se o to kdysi taková ta liberální teologie velmi primitivně, že jenom škrtla ty zázraky a prostě ty všechny a pak nakonec toho zůstalo jakési matné, humanitně, etické poselství. Takhle se to dělat nedá. Že? Ta biblická práce dnes je daleko, daleko diferencovanější, solidnější a tak dále. To by bylo také zase jiné povídání a mnozí o tom jistě hodně víte. Takže to odmítnutí té představy, že náboženství bude mizet, bylo toto, že jo, to odmítnutí prostě těch eurocentrických předsudků, ale také se jaksi se stalo zřejmým, že tahle ta teze stála na jakémsi falešné představě o středověku. Že náboženství ubývá v moderně a bude ubývat, to byla představa, která byla založena na tom, že středověk byl tím zlatým věkem víry. Ale to byla romantická představa o středověku, která byla dána tím, že dlouhou dobu se prostě historie opírala jenom o písemné památky. Ty písemné památky vytvořili z velké části mniši a kněží, kteří tím vypovídali jaksi o svém prožívání doby. Ale už daleka to není zrcadlo prostě toho, jak tu dobu prožívala ta většina lidí, která neměla to vzdělání a kam mnohdy nedosáhla ta evangelizace, nebo tam dosáhla velice povrchně. Takže ta novodobá historiografie, která spíše se snaží vytvořit jakýsi historický pohled očima těch dokumentů všedního dne, jo, najít ten, hledat ten životní styl lidí a dívá se na takové dokumenty, jako jsou ty hlášení farářů, biskupovi nebo opatů těch jednotlivých klášterů do těch centrálních řádových míst, tak ta říkají, tady lidé celý rok nechodí do kostela, že tady se udržují prostě staré pohanské praktiky, tady je tohle, takže ten pohled na ten středověk je dneska dost jiný, že to nebyla ta zlatá doba víry. Naopak možná právě v tom osvícenství, které se chápalo prostě potom těmi romantiky, jako ta krize víry, tak naopak tenkrát byly docela pozitivní změny, že potom té sekularizaci církevního majetku za napoleonských válek biskupy začínali být jmenováni ne ti aristokrati, kteří měli především ty zkušenosti se spravováním těch latifundií, ale vzdělaní lidé z měšťanských vrstev, kteří začínali dbát víc na vzdělání kléru a také na vzdělání lidu. Takže často v tom obecném vzdělání za osvícenství se mnohé křesťanské hodnoty dostaly do té společnosti daleko více než v tom středověku.
že možná ta moderní doba je křesťanštější, než byl ten středověk. Ten středověk znamenal určitou mocenskou roli církve, ale to ještě neznamená, že to byla zlatá doba víry. Že někdy ten úpadek náboženství ve smyslu toho mocenského prvku je naopak jaksi dobou velké šance pro víru. Takže tohle si myslím, že i dneska, když tak jako naříkáme nad úpadkem náboženství, ono to někdy může znamenat také zlatou dobu pro víru, že člověk může objevit víru, protože mezi náboženstvím a vírou je především je dost rozdíl, že náboženství je věc kolektivní, vždycky náboženství musí být s někým, že sdílené. Náboženství je věcí tradice, předávání, do náboženství se člověk rodí, ale víra to je osobní akt, že víru nemůžete zdědit. Víra je osobní odpověď na boží povolání. Člověk, který byl vychován v náboženství, že spíš než ve víře, tak jednu dobu, a především někdy v době krize téhleté dětské náboženskosti, buď se může utéci ode všeho, anebo se v něm může probudit skutečně víra. Já vidím třeba v té naší salvátorské farnosti, že tam přichází celá řada lidí, kteří byli vychováni v náboženství na Moravě, na Slovensku, že a najednou přišli do Prahy, že tam jsou z velké části mezi nevěřícími. A najednou z nich nějakým způsobem spadlo to tradiční zděděné náboženství. Ale někdy najednou prostě v tom prostředí toho salvátorského kostela začínají objevovat víru. Začínají říct, aha, tak to je přece jenom něco, co se týká jaksi mě osobně. A to je něco, co taky musím pěstovat. To nelze jenom tak jaksi formálně převzít. To je něco, kde se musím v těch věcech taky nějakým způsobem vzdělávat. Také to musím nějak duchovně pěstovat, že musím nějakým způsobem meditovat a tak dále. Nevyčerpává se to jenom tím, že půjdu v neděli do kostela a řeknu, já jsem katolík. Takže jak si v těch krizích, pak jsem zjistil, že třeba i ta naše farnost má ještě jednu takovou funkci, která byla nezáměrná, že tam začínali chodit najednou takový lidi okolo 15 let. Že? Teďka jsem si říkal, bože můj, tak především tady máme sloužit těm vysokoškolákům, jak to psa, oni zde. Že? A pak jsem zjistil, že jsou to často děti z katolických rodin, které přestaly v té pubertální krizi chodit s rodiči do kostela. Ne tak, že by něco moc měli proti Pánu Bohu, ale potřebovali se nějakým způsobem odlišit od rodičů a naštvat je, pokud možno. Že? A čím je mohou více naštvat, než s nima nebudou chodit do kostela. Že? Ale jako v té době jako spíš toho Pána Boha spíš hledali, než cokoliv jiného. Že? A pak když se dozvěděli, že někde nějaký kostel, že? Kde je ta bohoslužba večer, a teďka, když tam přijdou, tak je tam prostě naplněný kostel lidí, kterým je okolo 20, že jo, to jsou pro ně ta referenční skupina, že jo, to jsou ty lidi, který oni berou vážně, jo, tak najednou prostě tam začali chodit, že jo. Když rodiče byli chytří, tak jim to zakazovali, že jo, tak říkali, tam nesmí, že jo, to je prostě večer, že jo, halík a to. Ale děti, samozřejmě, jako děti na stek tam chodili a rodiče se tiše radovali, že přece jenom našli nějaké zakotvení a často ty lidi, kteří tam nejdřív chodili nasávat nějakou atmosféru, že těm kázání moc nerozuměli, tak jako po letech tam jako přišli k nějaký opravdu osobní víře. Jo? Takže ono je to taky, tak víte, když se mluví o a teďka bych udělal takový už krok k tomu u nás, jo? Jak je to u nás. Víte, na tom poměrně malém teritoriu České republiky jsou takové přinejmenším tři typy oblastí co do typu religiozity. To často zdůrazňuji lidem, kteří mají takový jaksi obecný názor, že to je ateistická země a tak dále. Já si myslím, že tady jsou skutečně určité oblasti. Hodně se to týkalo té sudetské oblasti ze zřejmých důvodů, ale nejenom, kde je skutečně taková
náboženská poušť, kde jsou ty kostely prázdné, nebo je tam těch pár babiček, ty kostely se rozpadají, pokud je zase tedy krásně nebyly opraveny za peníze těch vyhnaných sudeckých Němců, že přes Ackermanngemeinde a tak dále, ale to tedy udělal kostel hezkým, ale příliš to nezvýšilo religiozitu samo o sobě. A často jsou to oblasti, kde je i takový úhor hodně i v tom obecně kulturním slova smyslu. Že jo? Jsou oblasti, kde přijedete a prostě ve stánku nedostanete jiné noviny než Blesk. Že? A prostě ty tam vůbec nějaké běžné noviny, Lidové novy, Mladou frontu, nikdo nečte, že jo? Kde prostě jediným kulturním podnikem je místní hospoda a tak dále. Tak tam samozřejmě v téhleté oblasti jako taky ta náboženská kultura je prakticky nepřítomná. Že? Pak jsou určité oblasti části Moravy, části východních Čech, kde se drží ta takzvaná Volkskirche, že? Taková ta lidová religiozita tradiční, ale ta je ve velkém ohrožení, protože tento typ religiozity prostě předpokládá určité svoje, abych tak řekl, určitou biosféru, že určité svoje klima. A to je ta tradiční, to je to tradiční vesnické prostředí. Ale to s tou modernitou skutečně zaniká a s tím také často zaniká tento typ religiozity. Lidé pak tohoto typu, že vždycky jsme chodili do kostela, prostě tak to bylo a moc o tom nebudeme přemýšlet, ale prostě tak to patří se, že tak lidé tohoto typu nejsou schopni tu víru předat už další generaci. Protože ta další generace už nežije v této samozřejmosti, že ta další generace už žije v různých světech. Dívá se na televizi, že a ve škole se dovídá o různých jiných filozofiích, náboženstvích a takže si samozřejmě vybírá, že a jestliže si má vybrat to, že se trvá u té víry svých předků a rodičů, tak proto chce slyšet nějaké argumenty. A když ty rodiče nejsou schopni ty argumenty dávat, protože o těch věcech moc nepřemýšleli, tak to vždycky holt u nás bylo, tak to pro ně není přesvědčivá věc. Že? Takže prostě tento typ religiozity dřív nebo později vymírá. A také tohleto takové ty klasické lidové katolické oblasti, ty s nástupem televize a modernity prostě začaly vymírat jedna po druhé. Jo, tohle to byl třeba případ Quebecu, že té francouzské části Kanady, kde chodili prostě lidi pravidelně do kostela 90% že jo, aktivních a tak dále. Během nástupu televize a prostě těch různých nových, tam vtrhl prostě ten mimo katolický svět prostřednictvím těch moderních médií v 60. letech a během několika let tam poklesla prostě religiozita naprosto na minimum. Jo, tyhle ty lidové religiozity, ty ustupují jedna po druhé. Že jo, tohleto, tímhletím typem prochází teďka Irsko, že jo, a na prahu toho je Polsko. Jo, takže mnozí dneska jsem ve velkém kontaktu s řadou polských biskupů, polských teologů, kteří mě stále tam zvou, překládají knížky, zvou mě na přednášky kněžím, bohoslovcům. Takže připravte ty lidi také na tu situaci prostě víry v sekulárním světě. Prostě tady víme, že už neobstojí prostě tato tradiční víra. Je tam samozřejmě část biskupů a část kněží, kteří ignorují tyhle ty posuny, že spoléhají na to, že to vždycky bylo tak, že říkal, přišel, zazvoním na zvoneček a lidi přijdou. Co by jsme jako se nějak namáhali. Vždycky to bude tak. Teď to tak přestává být. Teďka se zvoní na zvoneček a už nikdo nepřijde. A takže jako je už třeba nabídnout něco jiného, než se zazvoní na zvoneček a tady je mše. Jedna z odpovědí na ten rozdíl mezi náboženskou situací Evropy a Ameriky podává takzvaná škola ekonomická teorie v sociologii náboženství nebo rational choice theory, která říká, víte, on je to dáno tím, že oni se na to dívají jakoby takovýma ekonomickýma očima, říkají, tam, kde v té Americe
ta živá religiozita, ta je prostě dána tím, že tam ty církve žijí v té pluralitě, že žijí ve vzájemné konkurenci a musí sebou mrskat, aby v té konkurenci obstály. Jo? Musí nabízet nějaké zajímavé... Už se kýra? Ne. že proto, aby obstáli, tak musí prostě nabídnout nějaký širší škálu programů, které odpovídají těm skutečným duchovním zájmům současného člověka. Tam, kde církve nejsou vystaveny tomuto konkurenčnímu tlaku, tak se chovají jako líné firmy, které mají jednu sadu výrobků. A prostě, ale ty lidi, jo, ta poptávka tady pořád je, ale ta nabídka je ubohá. Jo? Že oni potom naříkají, že lidé jsou bezbožní, tak lidé vůbec nejsou bezbožní. Ten moderní člověk je často velmi spirituální člověk, má své duchovní potřeby, ale trošku jiné, než byly před 100 lety. Jo? Jsou především diferencované, jsou různé. Že? A jestliže ta církev nabídne větší řadu programů, které odpovídají na ty konkrétní duchovní potřeby lidí, pak je samozřejmě se ta religiozita rozvíjí. Jestliže má jenom ten jednu, že jo, tady prostě tak, že jo, tady je farnost a tady se nabízí prostě křest, pohřeb, svatba, že jo, a tím to končí, no tak to se míjí s těmi potřebami, že jo, to se říkalo ve Francii, proč bychom kněze nějak vzdělávali, že jo, oni vůbec nepřicházejí do styku jako s tou rozumovou částí člověka, oni s ním přicházejí ve styku při křtu, kdy rozum ještě nemá, potom při pohřbu, kdy už ho nemá, a pak při svatbě, kdy ho na chvíli ztratil. Ale dneska přece jenom jako je třeba k těm lidem přistupovat ještě jinak a brát vážně, že oni mají ten rozum, mají ty rozumové otázky a mají právo na nějaký typ inteligentní odpovědi. Že? Takže tam, kde církev bere vážně to, že lidé mají duchovní potřeba, ptají se, jaké to jsou. Že? Dneska je to třeba veliká potřeba po spiritualitě. Že? Lidé chtějí, někdy se mluví o tom, ano, je ústup náboženství, je nástup spirituality. Že? Mnozí lidé říkají, že já nejsem náboženský člověk, nechodím do kostela, ale já jsem spirituální člověk. Já přece jenom tak si vím, že je třeba, že je tady nějaká hloubka života, že je třeba meditovat, že je třeba... A jako jestliže my tyto věci, tuto polohu, tu spirituální polohu, tu meditaci, ten duchovní prožitek nabízíme v rámci jaksi té křesťanské kultury, pak si myslím, že je to v pořádku. Jestliže já se trošku bojím jenom takového toho posedlosti té spirituality, která je vytržená z toho dalšího kontextu, jo? Že lidé potom jaksi pěstují jenom, že to je to takový ten módní buddhismus dneska, že tak mě řada těch buddhistických přátel, skutečně v těch učenců buddhistických, tak ty říkají, víte, ty lidi, co se podvažují na západě za buddhisty, tak to jsou křesťani, kteří pěstují křesťanství jenom zbavené toho, co je na tom křesťanství štve. Jo? Té církve, těch rituálů, že jo? Té závazné morálky a tak dále. Jo? Oni si z toho křesťanství něco jako vytáhli, mají takové redukované křesťanství, tomu říkají buddhismus, ale to s buddhismem nemá vůbec nic společného. Že jo? To je jenom křesťanství zbavené toho, co je štve na církvi a na tom běžném křesťanství. Takže jaksi je třeba se na tu situaci takhle podívat. Já si myslím, že například jeden sociolog německý, Karl Gabriel, měl takovou studii o tom pohybu v Německu a říkal, tam se mezi roky 68 a 78 rozpadla taková to katolické a také protestantské milie. Jo? To je něco, co se děje prostě na celém světě. Takové to milie kompaktní, že určené tím náboženstvím tradičně, tak to se prostě rozpadlo. Ta víra se individualizovala. Jo? Ti lidé chtějí přece jenom jak si tu víru prožívat nějak osobně. Už nejenom jako jakousi účast na nějaké skupině. Jo? Musí to jít víc nějak do hloubky.
A takže říká, na to je možné reagovat různými způsoby. Že jo, jeden způsob je, on tomu říkal katolikální typ, že jo, takový ten typ, který vypůjčil si ten novotvar z toho evangelikální, že když to slovo evangelikální má mnohý význam. Ale prostě to je takový, takové ty konzervativní fundamentalistické směry, že jo, které prostě se snaží vytvořit víceméně něco, co se psychologicky a sociologicky velmi podobá sektě, že jako takovou skupinu, tak tady máme my, jako tady prostě máme to pravé a jediné křesťanství, nekontaminované nějakým moderním světem, a ten svět okolo, to je špatný svět. Že? Říká, tak kdyby se církev vydala touhle cestou, tak se z ní stane prostě okrajová sekta. Že? Tohle to nemá budoucnost. Tohle to ta církev poznala na tom druhém vatikánském koncilu. Tohle to nemá budoucnost. Jo? Pak říká, pak je druhá možná prostě vsadit na ta hnutí, na ta nová hnutí. Že? Něco, co je, nebo taková ta církev malých skupin, jo? Které už se nechápou jako to, že ten svět okolo je špatný a my ho, bychom ho měli nějak převálcovat a tak dále, ale chtějí prostě nabídnout nějaký dobrý příklad. My tady máme to prostředí, které bude žít autenticky křesťansky, žije do značné míry jaksi napětí v určité společnosti okolo, ale nedemonizuje. Jo? Chce ukázat, jsou to ta hnutí nebo ty Basiskirche, že jo, tam říká Němci, bylo to inspirované těmi skupinami Latinské Ameriky. Ten sociolog říká, no jo, ale to, co jaksi je, má svůj smysl v té latinskoamerické zemědělské společnosti, nelze tak úplně jaksi přesadit do té vyspělé moderní a postmoderní společnosti. Kdyby určitě je to jeden z možných směrů, že jo, ta hnutí a ty malé skupiny a tak dále, ale jako kdyby církev sadila jenom na to, tak brzy to bude také jako takový jev, který bude spíš na okraji a nebude moc komunikovat s tím hlavním proudem civilizace. Pak říká, no, potom je možné prostě vzít to, že ta pluralita, ty různé podoby církve, které jsou už dneska, prostě se nebude chápat jako něco, co je vlastně krize, ale co je šance. Jo? Protože prostě ta dnešní společnost je velmi diferenciovaná a má různé potřeby. Že? Jsou lidi, kteří jsou především spirituálně založeni, ano, pro ně musíme něco nabídnout. Že? Jsou lidé, kteří vidí to křesťanství především v té sociální akci, pro ně musíme něco nabídnout. Jsou lidé, kteří tíhnou k takovému konzervativnímu směru. Ano, i ty mají prostě své místo v církvi a mají právo na to, aby zde bylo nějaké prostředí pro ně. Že? Jsou lidé, kteří především hledají tu intelektuální část a tak dále. Takže jsou lidé, kteří jsou víc napravo, jsou víc nalevo. To vždycky tak je, že jo? To je přirozené. A na tom je souhra prostě společnosti. Ano, zkusit prostě vytvořit v rámci církve, jak si to, že tady budou různé podoby, vyhovující různým lidem, ale to potom má velké nároky na tu církevní autoritu, že ta by se neměla snažit to nějakým způsobem unifikovat, prostě udělat z toho nějakou jaksi jednobarevnou, a naopak si uvědomit, že prostě využít toho, že tady jsou ty různé podoby a snažit se především mezi nimi vytvořit nějakou rozumnou komunikaci. Jo? Protože tady jako dneska ty různé směry jsou, ale oni se především vyžívají tím, že se demonizují a bijou mezi sebou. Jo, že místo, aby se prostě využilo, ano, jsou nějaký lidi, kteří hodně chtějí jako takový ten konzervativní styl, dobře, oslovme je, ale tyto lidi by měli vidět, že jsou také lidé, kteří potřebují prostě žít uprostřed tohohle světa, vzít vážně tu moderní kulturu, ty mají také právo na to, aby bylo zde křesťanství, které jak si vychází téhle té potřebě stříc. Proč tam vidět něco zlého? Že jo? A aby se ty skupiny navzájem prostě stále nevysilovaly tím vzájemným bojem, ale naopak využili to, že můžou oslovit širší spektrum a navzájem se podpořili a navzájem, že to je prostě ta velká úloha autority v církvi, aby vytvářela komunikaci mezi těmito lidmi
a aby se všichni ty směry kultivovaly, jo? Aby i ten konzervativismus měl nějakou inteligentní formu. Já znám, prostě to reprezentuje třeba současný papež, jak si myslím, konzervativismus, ale velmi inteligentní konzervativismus a ten je strašně potřebný. Jo? Také jsou, a je to úplně něco jiného, než takový ten fundamentalismus, že to hnutí dost a prostě tady takových těch semínů hájků a podobně, že to je diskreditace křesťanství. Jo? Tady se bohužel i u nás nabývá teďka směry, takové ty směry, které jsou strašně podobné tomu katolicismu druhé republiky, jo? který se dostal na to spektrum blízké fašismu a tak dále. Že to byli lidi, kteří uštvali vlastně Karla Čapka k smrti a bohužel se v tom angažovali mnozí katolíci a prostě tenhle ten směr těch ultrapravicových katolíků, ten nacionalistický a ten dneska zase se nějak nadechuje v církvi, že často je to spojeno s těmi lefebristickými kruhy, ale a hodně je tam takový ten protievropský, že proti Evropské unii a tak dále, ale tenhle ten směr je hrozně nebezpečný, protože a samozřejmě spolupracuje, že s takovými těmi směry na tom, čemu Masaryk říkal patologická sedlina, jo, opravdu takové ty nacionalistické směry, xenofobní a tak dále, rasistické, jak i antisemitské, že, a to je, myslím, něco, co je velmi nebezpečné, ale je třeba, aby se těm lidem, že já jsem teďka mluvil s lidmi v rámci té takzvané svatováclavské výzvy, které mi říkali, ano, měli bychom asi nabídnout taky takový pohled, že ano, křesťanství bereme, jsme vlastenci, že jo? Ale naše vlastenectví neznamená, že jsme prostě proti Evropě, že jsme šovinisti. Ano, jsme pro rodinu, ale to neznamená, že nerespektujeme lidi, kteří se prostě narodili s jinou orientací. Jo, ano, jsme pro tržní hospodářství, ale to neznamená, že prostě odmítáme jakoukoliv sociální citlivost a solidaritu. Že ukázat, že tyhle ty důležité důrazy nemusí být nutně spojeny prostě s demonizací těch druhých. A já si myslím, že tohle bude hrozně důležité vytvořit takovouhle pozici. Na druhé straně samozřejmě jsou, jo, protože v tom dnešním světě je nebezpečí jednak opravdu toho fundamentalismu, že ať je to nacionalismus, je také svého druhu fundamentalismus, že jo? To jsou ty směry, které chtějí na ty složité otázky dát jednoduché odpovědi, že jakoby ukázat, tady jsou nějak takové základní principy, že k těm, když se vrátíme, bude spasen svět. Jo? Ono to tak není, že jo? Nic než národ. Jo? Ale může to být i třeba ty radikálně ekologické, že jenom prostě navrátit se k té přírodě a tak dále, to taky tak úplně nejde. Jo? Prostě je třeba tyhle ty všechny důrazy nepřehánět, nejít do těch extrémů. Jo. Na druhé straně potom je ten sekularismus, který je opravdu, jak si chce to náboženství úplně jak si vyšachovat. A já se snažím ve svých knížkách, ve svých přednáškách, činnosti ukázat, že třeba projít mezi těmito dvěma extrémy, mezi tím fundamentalismem náboženským a mezi tím extrémním sekularismem, jo? Že ten sekulární humanismus a víra se potřebují navzájem, že to je něco, o čem mluví současný papež velmi, velmi, velmi často. Jo? Je třeba, abychom se, on když měl ten slavný dialog s tím filozofem Habermasem, tak říkal, ten sekulární humanismus a víra se potřebují navzájem, aby se korigovali ve svých jednostrannostech. A já vidím, že když ten sekulární humanismus, že i ten ateismus kritický má určitou očistnou hodnotu. Jo? Většinou ateisti popírají určitou představu Boha, kterou si sami vymysleli. Jo? Nebo kterou od někud převzali. A často prostě ta ateistická kritika, je-li inteligentní, tak nám může se pomoci osvobodit od takových příliš naivních, už končím, příliš naivních
naivních představ o víře, ale v okamžiku, kdy ten sekulární kritika a ta ateistická kritika přestane, jak si se k tomu náboženství chce obrátit zády, tak sama se stává jakýmsi pseudonáboženstvím a často intolerantním náboženstvím. Stejně tak, když to náboženství se chce obrátit zády prostě k té vědecké racionalitě a kritickému myšlení, tak se z toho stává ten fundamentalismus. Já myslím, že je strašně důležité udržet tu souhru, udržet ten dialog. Jakmile se vystoupí z toho dialogu jedna nebo druhá strana, tak se z toho stává prostě nějaké dogmatické, intolerantně a velmi nebezpečné náboženství nebo pseudonáboženství, ať už pod vlajkou křesťanství nebo ateismu. Proto si myslím, že je i pro tu budoucnost Evropy je strašně důležitá ta souhra, ten inteligentní dialog. Tak vážit si lidi na pravici, na levici, konzervativních, pokrokových, ale snažit se, aby to oboje mělo nějakou hloubku, aby to nebylo spojováno s demonizací těch druhých, ale schopnost prostě udržet toho ducha dialogu a vzájemného respektu. To vidím jako budoucnost křesťanství Evropy i naší země. Děkuji vám. Děkuji moc. A teď se ptám se všech, co jsme tady. Máte-li na pana profesora Halíka nějaký dotaz, popřípadě připomínku? A jenom upozorním, máme na to asi 12 až 13 minut, takže prosím, zkraťme to, ale zkusme být věcní. Myslím, že tady hned je. Dobrý den, já jsem Jan Fikar z Upolce. Mně se tahle přednáška moc líbila, byla taková jako povzbudivá, protože já jsem jednak teda scout, jednak jako ke katolicismu jsem takový hledající, že bych tam v tom rád něco našel, ale pracuji jako v oboru, kde je ke katolicismu jako veliká averze a jako je mi k tomu z toho docela smutno, že jako jsou takový názory, že to jsou takový ty zastaralý, že jeden člověk mi dokonce řekl, že když potká divného člověka, tak je to buď katolík nebo scout. A občas, když čtu takový ty internetový články, třeba novinky.cz, tak jako se občas rozklíknu takový ty diskuze, co tam ty lidi diskutují a je mi z toho jako hodně smutno. A nevím, jako je možný, že opravdu tam na těch diskuzích se vylívá ta největší spodina z těch lidí svoji zlost, ale tam prostě takový ty výrazy jako černoprdelníci v bílém, to jsou jako ty nejměkčí slova, takže jsem se vás chtěl zeptat, jaký máte názor na toto. Podívejte se, těch antikatolických zuřivosti a předsudků je tady strašně moc. S tím počítejme. Má to svoje nejrůznější příčiny, že má to svoje historické příčiny. A je strašně těžké s tím bojovat. Teďka se to hrozně zase nafoukne okolo těch věcí restitučních, že? Protože zase spoustu lidí se stekem, jako já dostávám šílené maily proklínající, že já s restitucima nemám vůbec nic společného, nedostanu z toho ani korunu, že já mám jako ty, jo, pořád mají, jak ty preláti se budou zase v tom zlatě a tak dále, já jako papež, já dostávám jediný plat od arcibiskupství a to je 10 000 čistého měsíčně, jo, to je polovina prostě průměrného platu českého toho, jo, kdybych neměl prostě civilní povolání a honoráře z toho asi moc nevyžiju. Jsem papežský prelát, tak z toho nemám ani korunu. Jedně, když mi přišlo to oznámení, tak jsem si ještě měl za svoje koupit nějakou tu uniformu, že, která stojí s těma červenýma těma, tak to jsem si teda nekoupil. Dneška nevím, jaký ten čepeček má, ten poloviční, nějaký ten střapečky a tak dále. Takže jako na to mě moc neužije, ale
To bych si stejně musel platit ze svého, takže to je jediný efekt teda papežského preláta. Takže představa prostě, a ty lidi neví tu jako naprosto jako věc, že teďka, že jo, ty restituce, že jo, to je věc, které jsou především v zájmu státu, jako ten stát do, a obcí, že ten stát do této doby vlastně byl spíše profitoval z církve, než naopak, že jo. Lidi pořád říkají, jak ten musí ty nevěřící platit tu církev, nevěřící na to nedávají ani korunu. Prostě když stát zabavil ten církevní majetek, tak se zavázal zákonem, že z těch výtěžků bude platit veškeré náklady církví. Že? Což se mu donedávna vyplatilo, protože na tom vydělával mnohem víc, než na tu církev dával. Že? Takže by se spíš mohlo říct, že jak si církev dotovala společnost a stát, než naopak. Teď se jí to nevyplatí, že protože jak si těch církví přibývá a z toho majetku, který byl z 90% katolické církve, tak se už teďka živí asi 630 církví a těch pořád přibývá dál. Že? Takže jak si kdyby tohle to trvalo, tenhle ten stav, tak prostě to bude pro stát a pro daňové poplatníky skutečně zátěží. Jo? Takže je pro ně daleko lepší prostě vrátit to, co je, a ať se církev živí sama. Že jestliže lidi dneska by chtěli jako ani nic nevrátit, ani neplatit, tak tím by prostě Česká republika přestala být právním státem. Jo? To si nedovolili ani komunisti, jako udělat to, že by prostě nic neplatili a nic nevraceli. Takže tím by okamžitě musela církev prostě žalovat u mezinárodních soudů a tam by mohla tedy požadovat ten veškerý majetek. A dneska jako to, co jí mají vráceno, je vlastně část toho. Že? Takže to je realita, jo, kterou ale lidi prostě nevědí nebo nechtějí vědět. Že? A já sám nejsem žádný fanoušek okolo těch restitucí, nevím, jak to dopadne, bojím se různých věcí, ale ze všech těch řešení je to asi to nejracionálnější, ale především asi výhodné pro stát. Jo? Než ale prostě okolo toho je tak šílený. Takže těch předsudků je prostě šíleně moc. No. Jedině je možné, jak si ukazovat prostě příklad, že může být katolík a může být kněz a může být papežský preát, který prostě neodpovídá těm karikaturám, který lidi mají v hlavě, protože to je taková sloučenina prostě Feldkuráta Katze, že z literatury potom mají takovou představu o církvi, jak z těch Vávrových filmů, že když na Kosnické hranici umírá národní umělec Zdeněk Štěpánek a okolo něho je mnichu Rotalína, no a potom ty bulvární články z bulvárního tisku, že to se sleje prostě v tom. Většina těch lidí prostě z církví nemá absolutně žádnou svoji osobní zkušenost. Jo? Jsou to převzaté názory, ale bohužel jsou velmi silné, že i když třeba vezmou někoho, tak ho berou jako výjimku. Jo? Mě dost nevěřící berou, ale prostě ale jim to nenaruší ten prototyp o církvi. Jo? Říkají, jo, ten je dobrý, jako toho bychom brali, ale ta církev je stejně hrozná. Jo? Takže jako je nutné pořád narušovat ten stereotyp osobním příkladem. No. Díky. Je mě slyšet. Pane profesore, my spolu válčíme 22 let. Jo. A mě vadí, nejenom na vás, ale na vše, který povídají, co povídají lidi, všechny možný náhledy. Ale my bychom měli nechat slyšet Krista, řekněme Matoušovo evangelium. Jsou tam tři hlavní věci. Kázání horské, které nadčasově upravuje mezilidský vztahy. Pak 8 běda, protože lidem dal rozum a svobodnou vůli. Oni mohou si s tím nakládat, jak chtějí. Ovšem, jsou tady sankce, to je těch 8 běda. A třetí důležitý je, před jeho nadevstoupením jděte a učte všechny národy všechno, co jsem vám přikázal, co jsem vás učil. Tady to nikdy neslyším, každý přetřásá víry nebo křesťanství ve všech možných pádech, ale my bychom měli poslouchat, co řekl Kristus. A diskuzí by mělo být, jak to v dané situaci hlásat tak, aby tomu lidi rozuměli. Hovk, konec. Jsem pro. Děkuju. Ano.
Já bych malým, jestli mohu. Ano. Dobrý. Už zase dáme. Jestli mohu k restitucím. Prosím vás, když pán Ježíš kázal, nebo v evangelích vidíme, že to složitý, co chtěl Ježíš říct, říkal zpravedla v podobenstvích. Já bych řekl těm restitucím, představte si, že máte byt. Teďka jste do toho byty vystěhovaný. A teďka chcete, ten někdo byt pronajímá, má z toho zisky. No, má z toho, no, a vy se chcete zajímat o to, aby se ten byt dostal zpátky a jste špatný. Jo? Čili na tomto případě takhle lidé vlastně toto vysvětlí. Snad to někdo chopí na tom podobenství. Díky. Děkuji, já bych chtěl poprosit, pokud někdo bude mít nějaký dotaz, abychom se drželi tématu. Vím, že církevní restituce asi budou hodně ještě diskutované a debatované, ale my tady máme téma budoucnost víry, takže pojďme se bavit o tom. Já bych ještě chtěl upozornit, opravdu čas se nám nachyluje, takže máme možná poslední dva dotazy, bratr Mirek a ještě teda jeden další dotaz. Dobrá, takže to bude poslední dotaz, děkuji. Mirku, máš slovo. Mirek Staněk, Domašov. Já bych využil, pane profesore, své možnosti vám předložit takový námět a možná tedy i nám všem. Já osobně jsem člověk, který končil svá studia se závěrem komunistické éry a cítím dodnes jistý deficit, ať už jsou to jazykové znalosti jiné. A tak k nám všem taková výzva, budoucnost křesťanství, potažmo našich církví, do značné míry spočívá na nás všech, v tom, jakým způsobem budeme důvěryhodní svým osobním příkladem, a velice úzce to souvisí i s naším vzděláním. Já s lítostí ve svém okolí, kde žiju na vesnici tedy, ale mám kontakty do Brna a podobně, tak musím konstatovat, že možná za totality jsme, co se týká svého náboženského vzdělání a vůbec jakýchsi styků mezi vzdělanými křesťany, toho dělali více než za posledních 20 let. Možná je to tím, že jsme ubiti svými povinnostmi a podobně. A v návaznosti na to předkládám panu profesorovi takový námět, že stejný pocit mám i vůči našim duchovním, našim pánům farářům, kteří mají zodpovědnost za křesťanské komunity farnosti, že jsou také vyštěvení a že jaksi postrádají možná i takové postgraduální vzdělávání, mně to někdy přijde, a i takové duchovní povzbuzení, nebo vzájemné povzbuzení. Skoro mi to někdy připadá, jakoby ze strany církevní autority, otců biskupů a vůbec hierarchie, byly trošku pozapomenutí. Jo, že potom, jak si chybí ta energie k tomu, abychom skutečně o Pánu Ježíši mohli věrohodně svědčit. Souhlasím, zítra máte tady biskupa. Řekněte mu to. Jeden moudrý jezuita říkal, víte, bez vzdělání je církev v moderní společnosti vykastrovaná. Jo? Nemůže být plodná. Jo? To prostě se nedá nic dělat. Děkuji všem. Opět konstatuji to, co jsem už jednou říkal, že téma by se dalo rozebírat opravdu hodně dlouho a z více stranek tady i zaznělo. Možná zase opakuju, omlouvám se za to, je to možná taková jako dvě pozvánka nás, kolik nás tedy teď 180 pro vás, pane profesore, třeba za těch 10 let, jak to bylo teď v té periodě, že bychom ji třeba zkrátili. Takže ještě jednou díky vám, předávám slovo bratru Vůdci. Otče Tomáši, děkujeme moc a já jsem tak, když jsem poslouchal vás i ti, kteří předcházeli vaší přednášce, mnohokrát v různých souvislostech zaznělo slovo nevěra, ateismus a tak dále. Víte, našimi kurzy a lesními školami prochází každý rok desítky, možná stovky mladých lidí a my každý rok si říkáme, jak je to lepší a lepší. A je to spíš úžasné, ani ne, že člověk si říká, no to je perfektní, tím klukům, děvčatům je 21, 20 let a oni mají co dávat. A to hledání je obrovský, který oni ve svých srdcích cítí. A já doufám, že i díky vám a třeba Orkovi, který tady byl minulý rok, tak dostávají daleko víc, než i díky knížkám, které píšete a přednáškám, které vlastně jdou za vámi. Tak to jsou věci, které podle mého názoru
jim dávají daleko víc, než třeba bychom si před pár lety dokázali vůbec představit. Takže velký dík. Nechci přitahovat čas, ale dal jsem mi myšlenku, kterou jsem zapomněl říct, že taky vzhledem k tomu, jak se díváme na ty výsledky sčítání lidu a tak dále, víte, tam sociolog ví, že tohleto nejsou ty orientační, že to nám neposkytne tu orientaci v té náboženské situaci, ale to, co dneska ti sociologové říkají, dneska ta hlavní hranice není mezi lidmi, kteří se považují za věřící a považují za nevěřící, ale mezi těmi, anglicky se tomu nazývá dwellers a seekers, jo? Mezi těmi prodlévajícími, jo? Kdo jsou zabydlení, a mezi těmi hledajícími. Prostě ubývá těch zabydlených, jo? Ať je to v tom tradičních farnostech, nebo i v tom militantním ateismu, ale přibývá těch hledajících. Jo? Někteří z nich chápou to jako svoji cestu víry, víru jako hledání, neustále jít na hloubku. A někteří se jaksi nepovažují sami za věřící, ale jsou to stále duchovně hledající. A když se jim ukáže, že víra není jenom nějaké ustrnutí u nějakých pár hesel, ale je to duchovní cesta, která jde na hloubku, tak také oni řeknou, no jo, ale tak já vlastně nějakým způsobem jsem také věřící. Jo. Takže to je, myslím, dneska veliký úkol, ne soustředěvat se jenom na ty dwellers, na to přesvědčování již přesvědčených, ale jít kus cesty s těmi hledajícími. Jo, to je také úkol, který dává současný papež. Jo. Když se ho ptali na cestě do naší republiky, co je největší úkol České církve, on říkal, největší úkol je ten intelektuální dialog s těmi agnostiky, s těmi hledajícími. Jo, druhý je vzdělání, třetí je charita. To jsou tři největší úkoly pro Českou církev, řekl papež. Jo, takže já si myslím, že tohleto, ten dialog s těmi hledajícími, je nějakým způsobem doprovodit a ukázat, že my také nejsme ty, kteří jenom sedí na něčem, že my jsme také hledající, že to je hledajícího může oslovit jenom ten, kdo sám je v pohybu hledání, kdo sám neustrnul. To je, myslím, taky velký úkol i vaší práce. Takže tohle to jsem ještě chtěl dodat.